Oborový podnik státního statku Šumava má zatím pod střechou asi 1/3 ozimého ječmene. Nestálé počasí nutí zemědělce využít doslova každou minutu. A tu jim přišla vhod Avia. Speciálně upravená jako pojízdná jídelna. Přijíždí každý den kolem poledne na pole bohdalovického provozu závodu Kájov na Českokrumlovsku, aby poskytla kombajnérům veškeré pohodlí. Mohou se zde umýt ruce, dokonce i teplou vodou, jídlo z várnic je také patřičně teplé a naopak limonády studené jako od čepu. Pojízdná jídelna, která je součástí sociálního programu oborového podniku, přispívá tak ke zlepšení kultury stolování a zároveň šetří čas, který by padl na převoz kombajnérů do vzdálené jídelny.